Hlavní trenér Jiskry Měřín Jiří Zelinka hodnotí zápas na půdě Bedřichova, který nakonec z pohledu jeho týmu nedopadl dobře, prohra 0-3. Trenére, prosím, hodnocení utkání. Bedr byl asi jasně lepší, rychlejší u balónu, měli odrazky, hodně přes lajny hráli, lepší přechody, nás trápí hodně dlouho zranění. Máme na Marce asi 5-6 hráčů z základní sestavy, tak se to těžko skládá. Dneska jsme museli nasadit mladýho kluka na stopera, protože taky nemohli lidi, ale nějak se to musí dohrát, no teď ten podzim vyléčit se a budeme si to nejlepší znova. On zase na druhé straně dneska přijížděl Měřín z pozice prvního týmu tabulky, takže ty zranění neměly na ten kádr až takový vliv, což je možná o to větší překvapení pro trenéra. Jo, to jako nečekali jsme, že se to tak sedne. Dařilo se, vyhrávali jsme, dávali jsme góly. Bohužel Bedr je lepší asi v tuhle chvíli, ale myslím si, že taky to hřiště tomu nic nenasvědčilo. Celý bahnitý, kouzel to všem a nesedělo nám to dneska, no prostě. Jak moc byla důležitá ta první desetiminutovka, kdy se Bedřichov ujal vedení 1-0 a pak paradoxně do toho střídání pro zranění, tak tam jako byste chytili druhý dech, protože jo, jo. Tam jste měli 20-minutovku, kdy jste byli jasně lepší. Jo, tam těch prvních 20 minut jsme prostě nezapli. Bedr nás přehrával, posrali jsme se z toho z začátku, nehráli jsme a potom jsme zapli, až se vám vlastně za ně hráč, no, tak se zaplo. Začal se jezdit pořádně. V 60. minutě došlo k tomu, co nikdo z nás nechce být účasten, protože tady musela zasahovat rychlá záchranná služba. Z vašeho pohledu, co se tam stalo? Protože přišlo mi, že naprosto jakoby férový souboj a možná ten bahní terén podklouznutí a už to bylo. Možná ještě to spadení na to našeho hráče, jestli ho tam nějak tím tělem, mu tam nějak nevěděl stoupit přesně. Přejmu mu brzké uzdravení, každopádně co dnešní zápas ukázal, protože vy jste přišli o šňůru tuším 7 zápasů bez porážky, protože jste vlastně prohráli jenom v Dukovanech, jestli si pamatuju správně. No, to je to první zápas. A teď vlastně přišla porážka, tak jak moc budete muset s tím pracovat do dalšího kola, do toho zbytku času, protože evidentně možná minus jeden další hráč? Je to těžký skládat to takhle, nemám zrovna široký kádr a musíme to nějak polepit a nasadit střídající hráče, kluky z Bčka, dorostence. Nějak to musíme dohrát v ten podzim, aby se nám nějací aspoň vrátili. Trenére, díky moc za rozhovor a ať se daří v dalších zápasech.